Čau všichni, zdravím vás na 17. vlně, dneska se spolu podíváme na 19. díl Robinsonova ostrova 2. Je to díl, kdy první den trávíme jako novej kmen Tavi Tavi, zahrajeme si rovnou první hru o individuální imunitu, takže se swapnou imunity, už se nehraje o tu kmenovou, ale o tu individuální. Podíváme se na to, jak jsme se zabydlovali jako kmen a jaký zajímavý postoje hráči zabírají teďka v tom novém kmeni. Podíváme se určitě na závěr za Dominikem na ostrov Vykoupení a taky po té hře se zpátky podíváme do Tavi Tavi na to, jak se připravujeme na tu kmenovou radu, která nás čeká už teďka ve středu. Tak pojďme na to. Je před náma první den jako kmen Tavi Tavi. Všichni se vyspadli podle mě docela dobře, protože jsme měli ty plný břicha krásně po té hostině. Já jsem to třeba vnímal trochu hůř, protože jsem tím, že jsem se hrozně moc najedl, snažil jsem se sníst úplně, co bylo všechno možný, tak jsem se probudil a měl jsem obrovskou díru v břiše a měl jsem fakt velký hlad, takže jsem se hned vydal na kokosy, to bylo pro mě jasný. Spousta lidí vůbec neměla chuť jako k jídlu ráno, u mě to tak nebylo. Spíš jsme to dopoledne řešili to vnímání toho ostrova, protože pro nás to je nový ostrov, každý už jsme byli za těch 16 dnů zvyklí na ty svoje ostrovy a tam to funguje úplně jinak. Je tam spousta komárů teďka v Tavi Tavi, jsou tam kraby, který vrtají do písku a když člověk spí a leží v noci, tak oni jsou zrovna aktivní a pro mě to je, když někdo chrápe večer a nemůžu spát, tak oni ti kraby fakt vydávají takový zvláštní zvuk a nese se to celou tou pláží. Tak to mě trochu budilo a pak i když se vrtají na ladinu, tak jsem párkrát jako byl štípnutý nějakým krabem, nebo je to hrozně nepříjemné, když člověk spí a teď mu něco začne líst po noze, tak je to takovej šok. Zina zmiňovala, že tam snad běhají krysy. My jsme se totiž rozdělili na dvě takové skupiny. Vybudovali jsme takový provizorní shelter zatím, kde vlastně byla velká část Tavi Tavi a potom já, Mirek a Bára jsme se rozhodli, že budeme spát na pláži a později se k nám připojil ještě Radim. Určitě to bylo z taktického důvodu, to aby jsme náhodou s Bárou jako si něco večer neřekli, tak tam spal s náma a všechno si to pěkně hlídal. A vůbec si to všechno tak hlídal takovým způsobem, že kdykoliv s někým něco měl rozjednaný a pak viděl, že ten člověk jde s někým bokem, tak se za ním hned zase vrátil potom a dál si ho řešil a ladil k svému prospěchu. Zajímavý v tom dopolední bylo hlavně, nebo to jsem samozřejmě předtím neviděl, byl rozhovor Bizona a Radima, kdy se baví o tom, jak Radim vnímá ten tlak a jak cítí, že po něm jdem, že ho chceme vyřadit ze hry. A překvapilo mě, že se cítí v ohrožení, že jako v jeho postavení a s jeho obrovsky silnou aliancí Scalingy, že bude mít jako daleko více vědomí a že se nebude tolik bát, ale rozhodně to na něho funguje a on to cítí ten tlak. A ještě zajímavější je, když se baví o Dominikovi, tak počítají s tím, že se Dominik vrátí zpátky do hry a nakonec se teda domluví, že to nebudou teďka řešit a že ve chvíli, kdy se Dominik potenciálně do té hry vrátí, takže potom se s tím nějakým způsobem poperou. Asi nejvíc nešikovný moment se stal mně ten den, hned ráno, když jsem vyběhl na ty kokosy, tak než jsem si vybudoval tu perfektní taktiku, jak očistit ty ořechy tak, aby se dostal krásně k té dužině, tak to pár dní dalo zabrat a tím pádem jsem zkoušel všechno možný, nejdřív samozřejmě očistit tu velkou dužinu a pak ten kokos jako rozbít tak, aby se rozkřápal a potom mohl z toho tu dužinu vyloupat. Tím, že už byli hodně zralí, až možná přezrálí, tak ty dužiny bylo tolik, že to fakt bylo silně přirostlý k tomu ořechu, k té skořápce a bylo těžké to z toho dostat. Ten moment, kdy olámu ten jeden kokos, ten větší, tak už to mám skoro všechno vyloupaný a mám poslední malou skořápku, ještě byla menší než snad moje dlaň. A jak ji držím takhle v prstech, tak mačetou, která je asi takhle dlouhá, tak se to s ní snažím vyloupnout, je to hrozně nemotorný samozřejmě, tak je to nějaká taková jemná motorika s tou mačetou. A v ten moment, kdy se mi to nepodaří vyloupnout a smekne se to po té vnitřní dužině, tak si projedu celým tím ostřím tady přes ten palec, nevím, jestli to bude vidět, mám tam jizvu na jeden steh. Bylo to hluboký, šlo to až na kost, v tu chvíli, kdy jsem se pořezal, tak jsem jako zakřičel, to tam je vlastně slyšet a už vím, že je zle.
Nebylo to zase tak hrozný, bylo to říznutí, bylo sice hluboký, docela to krvácelo, to bylo vidět a po asi pár minutách na mě začne dolíhat takový tlak toho, že jsem v ohrožení tím, že jak je to velký, takže mě třeba pošlou ze hry a začnu to vnímat a jsem potom jako nějakou dobu smutnej. Ale to se změní ve chvíli, kdy sedím s Katkou na pláži a my vyrážíme na tu první hru o individuální imunitu, tak se pojďme podívat, co se dělo před tou hrou, protože tam myšou ten palec a pak na samotnou hru, pravidla, jak to probíhalo. Na pláži a my vyrážíme na tu první hru o individuální imunitu, tak se pojďme podívat, co se dělo před tou hrou, protože tam myšou ten palec a pak na samotnou hru, pravidla, jak to probíhalo. Pláži a my vyrážíme na tu první hru o individuální imunitu, tak se pojďme podívat, co se dělo před tou hrou, protože tam myšou ten palec a pak na samotnou hru, pravidla, jak to probíhalo. První výzva o individuální imunitu, už jsem určitě o tom mluvil na předešlých vlnách. Kolem tady tohohle ostrova jsme jezdili docela často a všichni jsme tak spekulovali z Manoba, co by tam mohlo být a říkali jsme si, že se tam dějou určitě kmenové rady. A byli jsme moc překvapení, když jsme se na ostrov dostali a viděli jsme tu obrovskou konstrukci. Předtím, než nás teda pustí nahoru na ten kopec, tak když přijíždíme na ten ostrov, tak tam čeká medical check a mě zašijou ten prst. Hodí mi tam jeden steh a zavážou mi to docela napravo, takže se s tím prstem nedalo moc pohnout, takže jsem ho měl takhle a vlastně jsem nebyl schopný ho moc ohnout potom později, po nějaký hodině a už hlavně ani jsem ho nechtěl moc ohýbat, protože fakt je to na místě, když s tím člověk hýbe, tak se to krásně otvírá a pulzuje a tím, že mi to zašili, tak jsem věděl, že ten prst teďka budu muset být pořád takhle, aby se to ohýbalo co nejméně. Vylezem na kopec, a je před náma ten krásný moment toho, kdy odevzdáme kmenovou imunitu, se kterou se loučíme a vidíme tu úžasnou novou, která nás teďka čeká. Ani jsem si nedával moc šancí, že by to mohlo dopadnout pro mě dobře, že s tím prstem, když jsem viděl, jak to bude náročný, tak jsem fakt jako si asi nevěřil tolik. Ale říkal jsem si, že do toho samozřejmě dám všechno. Zina si vybrala Radima, což mě asi docela zklamalo, protože jsem tak nějak doufal, že by si Zina mohla vybrat mě. Nakonec to nebylo potřeba a možná by to třeba i bylo na škodu, ale bylo vidět, že Radimovi hrozně moc pomohla, sám o tom potom jako mluví. A Radim ten žebříček první měl postavený docela dost rychle. Ondra si vybral Jardu, jasný, pouto z Manoba, asi teda menší pouto se mnou, ale no offense. A Zina. A Bizon si vybral Katku. Má s ní prostě pěkný vztah, je to Kalinga, rozumím tomu, že nikdo nechtěl přeskakovat. Jediná Zina si vlastně vybrala někoho jiného z původních kmenů, že přešla na druhou stranu. Asi si to tím maličko dobře rozehrává i na tom druhém břehu, u té Kalingy, protože jak už jsem říkal, jsme Tavi, ale je to Tavi Kalinga a Tavi Manobu, aspoň tak to ještě pořád vidím. Pravidla hry. Měli jsme vlastně 3 patra, první bylo pro 10 hráčů, druhý bylo pro 5 hráčů a to nejvyšší bylo jenom pro 3 hráče. Měli jsme ty boxy, kde jsme měli bambusy, různě dlouhý a museli jsme skládat žebřík. Důležitý bylo, že jsme museli skládat od spodu, že to nešlo jako vzít si tyčku, najít si kam pasuje a dát ji tam, museli jsme fakt postupovat od spodu, stejně tak v druhém patře na těch schodech se také muselo postupovat od spodu, s tím rozdílem, že už jsme si museli ty prkna doníst ze spodu
a ve třetím patře už jsme měli ty hůlky nachystané nahoře, museli jsme je vsadit do toho áčkového žebříku, ve chvíli, kdy tam byli, tak se to muselo zamknout, celá ta konstrukce musela jít k sobě a dole byl řetěz, kterým se chytla ta jedna noha před tu druhou, aby se to nerozjelo a ve chvíli, kdy to bylo hotový a zajištěný, tak člověk mohl úplně nahoru na tu vlajku. Bylo to hrozně napínavý, já jsem fakt ze začátku vlastně, když to Ondra odstartuje, tak začneme hrát a teď já kolem sebe vidím ty hotový žebříky a říkal jsem si, to je, panebože, co budu teďka dělat. V tom prvním to bylo náročný, protože člověk může fakt vždycky vzít jenom jednu a teď si říká, jo, tahle je dobře dlouhá, vrátí se zpátky, zkusí, není, zase se vrátí, pak jsem si řekl, tak teď vyzkouším podívat se, jak jsou který dlouhý, abych aspoň jako si je tam okoukal a ani to vlastně nebyla tak moc dobrá pomůcka, nebo minimálně jsem necítil moc, že by to jako něčemu pomáhalo. Nakonec se mi to podaří, ale v tu chvíli už je nahoře spousta lidí a proto jsem se rozhodl si ty prkna ze spodu vzít jenom 3, označit si schody a pak se vrátit pro ten zbytek. Je tam vidět malý zaváhání, kdy beru další sadu těch prken a pak se rozhodnu, že vezmu i ty zbylý, abych už se nemusel vracet a nebyl jsem si jistý pořád skrz ten prst, protože mi to docela v tom vadilo a snažil jsem se s ním manipulovat co nejméně, ale v průběhu té hry na ten prst úplně zapomenu a pak ho vlastně začnu ohýbat, k tomu se vrátím na konci. U těch schodů, které byly v druhém patře, bylo hrozně důležitý, protože jak jste viděli, ty desky byly vyřezané, ale už bylo blbě vidět, že na těch schodech jsou vlastně ty vyplněné místa. Začátek byl blbý, tak horší. No, ty první třeba 3 schody byly takový, že jsem nevěděl a zkoušel jsem ty různý prkna, ale potom s každým dalším, jak už jsem se dostával výš, tak jsem se vždycky podíval na ten schod a snažil jsem se zapamatovat ten pattern, který tam je vyřezaný, přijít dolů a vzít rovnou tu desku. A fakt od 4. schodu se mi podařilo vždycky se vrátit zpátky z těch schodů, vzít si tu desku a rovnou je nasadit do toho správného schodu. Takže se mi to podařilo dojet a vyběhnout kousek za Radimem úplně nahoru na tu platformu, kde Radim se ještě musí otočit a vrátit, protože ty prkna tam musely být zasazený a museli perfektně ladit s tím schodem. Ve chvíli, kdy to nebylo úplně, tak se člověk musel vrátit a zasadit to. Zase se šlo postupně a v tom finálním patře už byl úplně jedno, jaký si postup vyberete, tam šlo o to, tam ty prkna prostě naskládat, nebo ty tyčky a zacvaknout ho. Bylo důležité se podívat na ty áčkový prkna, protože v nich byly zase vyřezaný různý tvary. Některé byly ovální, některé byly kulatý, některé čtveratý, takže bylo důležité si najít tu správnou hůlku a z začátku jsem s tím trochu bojoval a nevěděl jsem, jestli je tam budu sázet od vrchu a budu si je pomaličku zaklapávat k sobě, protože se zdálo, že se i ty tyčky, které se tam vsazovaly do toho žebříku, že se rozšiřovaly. Tak jsem si říkal, tak pravděpodobně to půjde aspoň nějakým způsobem zestupně a bylo to tak. Ale stejně potom člověk, když už se dostává níž, tak potřebuje zase povolit ten prostor a ve chvíli, kdy ho povolí, tak mu to vypadne zase nahoře. Takže jsem se potom rozhodl, že si je naskládám jenom na jednu stranu a potom si je už vlastně přitahu a doladím je na druhé straně. V tu chvíli jsem to měl hotový, zamkl jsem schody, žebřík, vyběhl jsem nahoru a užil jsem si ten nádherný pocit stát na ostrově, který je fakt vede hrozně do kopce, byl to jeden z těch nejvyšších malých ostrovů, který tam byly a na něm ještě stála tady ta obrovská konstrukce. Takže ve chvíli, kdy jsem se tam dostal a už jsem věděl, že tam jsem první, tak jsem zvolnil ten krok, chytnu si tu vlajku a hrozně si zakřičím. To uvolnění toho velkého napětí a toho, jak člověk maká a jede a teď hlava mu šrotuje do toho, fyzicky to bylo náročné, já jsem měl úplně propocený to tílko, protože bylo hrozný horko. Ještě tím, jak jsme byli blíž k tomu slunci, tam se ani nehnul ten vzduch, fakt vůbec nefoukalo ten den a byl to krásný pocit ve chvíli, kdy fakt se můžu otočit a zakřičet na celý svět kolem sebe, vidím ty Filipíny, nádherný modrou vodu, krásný zelený ostrovy, úžasný pocit, potom si ještě plácnu s klukama. Byl tam takový moment, že Radim potom, co to dohrajem, tak Radim se ptal Ondru, to v televizi nebylo, jestli může za mnou nahoru, tak mu to Ondra zakázal s tím, že to je jenom pro vítěze, takže jsem si ten moment mohl užít jenom sám. Já bych ho klidně přizval, ale bylo to proti pravidlům, takže jsem si to tam mohl užít sám. Vyhrál jsem první individuální imunitu a teď jestli to je dobře anebo špatně. Ale já už na začátku jsem se rozhodl, že nebudu nic schovávat a že prostě do toho půjdu po hlavě a dám za sebe to nejlepší, ať už to bude v té mezilidské komunikaci nebo v těch hrách. Takže jsem si řekl, že je to docela dobrý začátek. Hlavně jsem se pořezal a zvládl jsem to i s tím prstem. Fakt jsem na něho potom v průběhu úplně zapomněl, byl to
Byl to moment, který mi hrozně pomohl v rehabilitaci, protože jsem potom, co jsem si sundal ten obvaz, tak jsem byl schopný s tím prstem aspoň trošku ohýbat, ale to zranění se mnou táhlo potom ještě hrozně dlouho. I potom, co jsme se vrátili po Robinsonově ostrově, tak ještě další 3 měsíce jsem měl velký problém s tím prstem ohýbat. Bylo to proto, že se mi tam vytvořil otok a ten mi tlačil vlastně na ten kloub, který mám tady dole, a bylo to takový horší. V momentě, kdy přibírám individuální imunitu, tak Radim dostane slovo a znovu se snaží využít toho, že na sebe chce strhnout pozornost, že on není ten silný hráč, že je slabý hráč, že jsou tam jiní silní hráči, a doufám, že to lidi do budoucna neuslyší. Každopádně plány jsou jasný, my se jdeme teďka podívat zpátky na to, jak už se vlastně začíná chystat strategie na tu následující kmenovou radu, kde já jsem v klidu, aspoň teď. Po návratu na ten ostrov se ještě maličko musím vrátit k tomu zabydlování ostrova. Tím, jak jsme Kalinga a Manobo zvyklí na úplně jiné podmínky, na jiné fungování v tom kmeni, tak teď to začínáme prožívat, ty emoce vyplývají na povrch, protože teď už, ať už jsme rozdělení v aliancích jakkoliv, tak jsme jeden kmen a musíme spolu fungovat, vycházet, domlouvat se, jak co budeme jíst, kdy. A to je samozřejmě v tomhle počtu daleko těžší, než tomu bylo předtím. Hodně Blanka se najednou toho začíná chytat, protože není tam ten Dominik, kde ona byla vlastně poslušná před Dominikem, a teď už se toho nebojí, Dominik tam není a navíc cítí podporu nebo vzájemně hledá, jak to popsat správně. Ona si přeje, aby to byla česká Robinsonka, říká Katce, že by chtěla, aby to byla ona, že je připravená vlastně těm holkám pomáhat, to chtěla od úplného začátku, už vlastně v Manobu tohle vymýšlela. Byla i s tou Katkou domluvená od toho prvního momentu, kdy holky trávily první večer spolu na ostrově, tak se tam začíná do toho promítat. Tohle všechno se usadí, potřebujeme určitě ještě pár dnů na to, aby jsme si zvykli na to, kdo jak funguje, jak je zvyklý co dělat, a pak si myslím, že to má budoucnost a fungovat spolu jako budem dál, ale strategiím se nevyhneme, musíme se připravit na další kmenovou radu. My jako Manobo si dáme takový srázek a počítáme vlastně s 6 hráčemi a už v tu chvíli, kdy vlastně Terka zmíní to, že bychom se měli zbavit Radima, tak vlastně taky nevolila Radima u toho sloučení, zvolila Bizona, což mi přišel ještě daleko větší bizár, než já jsem volil Blanku, kterou jsem volil z toho důvodu, že Blanka fakt podle mě je hráč, který už teď je vidět, že přelítá na obě strany. Kdybychom se jí zbavili, tak oni přijdou tady o toho hráče, který bude přelétavý. Proto to bylo podle mě důležitý. Terka to vidí jinak, ale teď jsme se rozhodli, že teda se začneme pevně domlouvat a utvořili jsme takový kombo já, Ondra, Terry, Jarda a Mirek, takže nás 5, a do toho jsme až moc počítali se Zinou. Teď, když to zpětně vidím, tak Zina je hráč sám pro sebe a když ji potom tam pozvem, tak v tu chvíli ona nám to dá najevo, no tak já se ještě jako rozhodnu nějak a pak vám dám vědět, což je jako velký průser pro nás. Do toho je Barča zpátky ve hře, která je taková přelétavá, a i přesto, že se vlastně s Radimem snažila domluvit na tom, že by chtěla vyřadit Ondru a on ji to nějakým způsobem odkýval, tak teďka se domlouvá něco úplně jiného. My jsme se shodli na tom, že budeme hlasovat proti Radimovi, a maličko naivně jsme nezvážili všechny možnosti, protože ten Radim to vnímá, dal to najevo na tom nástupu po té hře, kdy mluví o tom, že není nejslabší a že by se mělo zbavovat jako jiných hráčů, tak nám to neseplo. Nám to vůbec nedošlo. Nám klukům, my jsme věděli, že Bizon má vlastně imunitu, ale v tu chvíli jsme si řekli, wow, to je dobrý pocit, my jsme domluvení, že půjdeme proti Radimovi, a tak jsme to takhle chtěli zahrát i dál. Je zajímavý, když Petr vlastně se s Radimem a s Bizonem sejdou, tak vlastně tady to téma řeší. Bizon je připravený zahrát svou imunitu za Radima, takhle se domlouvají, a v tu chvíli Petr střihne jeho rozhovor, kdy mluví o tom, no Bizon vlastně chtěl se dostat sem do toho sloučení, splnil si to,
takže Bizon končí ve hře. Takže uvidíme, jak se ty hlasy potom rozdělí, protože i po tom, co se ty lidi domluví, tak člověk si nikdy není jistý a vždycky se tam stane nějaký průser na těch kmenových radách. Tavi Kalinga se domlouvá na tom, že by se chtěli zbavit Jardu nebo Mirka. Do toho se snaží zasahovat Barča a chtěla by se zbavit Ondru. A je zajímavý, jak teda mají teďka rozpracovaný Kali Tavinga Blanku a Zinu. Na Zinu tlačí hodně si Radim a mohli jsme vidět, že tam asi nějaký vztah se teďka děje už jenom u té hostiny, kde vlastně si spolu sednou a povídají si a berou se za nejsilnější hráče. Tak Katka má v manipulaci nebo ve své režii Blanku, ale Blanka je taková jako tomu otevřená, ona to chce dělat, ona s tou Katkou fakt se asi vybudovala už na začátku dobrý vztah, sama o tom mluví a chce, aby Katka byla druhá česká Robinsonka. Takže si jdou naproti. Úžasný moment, vůbec nechápu, jak jsem na něco takového nemohl přijít, nebo jak mi to vůbec ani nenapadlo. A je vidět, jak málo jsem... No jasně, Radim vymyslí techniku, jakou si ověří hlasy tady těch jumperů, který skáčou mezi Tavi Manobem a Tavi Kalingou. Jde o to, že Blanka má jméno, který má napsat podtrhnout a Zina u něho má udělat kolečko. Jak to na té kmenové radě všechno dopadne, uvidíme, je to takhle nějak rozehrátý. Ještě tam byl zajímavý moment, kdy vlastně Radim se baví s Katkou, kde si už moc nesednou a Katka už to potom začíná vnímat, jako že se jí to nelíbí, protože Katka se teďka cítí jako silná hráčka díky tomu, že má přehrátý hráče z Manoba některý, nebo aspoň se o tom přesvědčila a zároveň má svou pevnou alianci, ale nelíbí se jí, že Radim začíná přeskakovat tu její roli a naopak, tak jsem moc zvědavý, jak se teda nakonec domluví. Kmenová rada nás čeká už ve středu, ale my se teď půjdeme podívat za Dominikem na ostrov Vykoupení. Dominik na jeho ostrově Vykoupení vybudoval skvělý shelter, obrovský respekt za to, co tam postavil, nevím, proč nás nenapadlo udělat něco takhle jednoduchého, ale takhle funkčního a zároveň skvělého. Vybuduje takový, on to nazval maringotkou, já bych to spíš nazval jako týpíčko, takový maličko rozšířený, má ohniště vevnitř, je to v podstatě nepropustný, fakt to tak na mě působí, že to neprofoukne, má tam vchod udělaný a je to celý takhle jako zavřený, takže to i musí působit jako, že tam fakt má nějaký svůj malý bejváček, což je fakt krásný a skvělý. Líbí se mi, že zmiňuje, že teprve teď se cítí jako pravý Robinson, tím, že je sám na pustém ostrově, což mi taky přijde geniální a zároveň si tam udělá pohodovou houpačku, která je ale multifunkční a má tam zároveň TRX, takže si to může měnit, může tam posilovat a udržovat se v shapeu. Tomu určitě pomůže k tomu vybojovat duely, který ho čekají. Tak doufám, že mu fandíte i dál, protože já mu fandím. 13 hlasů, které rozhodnou o osudu jednoho z vás. To je z téhle vlny všechno. Doufám, že se vám sloučení i první individuální hra o imunitu líbila. Ve středu už nás čeká první kmenová rada kmene Tavi Kalinga a Tavi Manobo, hrozně se na to těším, doufám, že vy taky. Ku té příležitosti si zahrajeme o ten velký plakát, který tady mám, který podepíšu a pošlu jednomu z vás. Ještě přesně vymyslíme, jakou formou si o to zahrajeme, o ten plakát. Ale hlavně vás chci poprosit o vaše komenty s otázkama do Q&A videa, který by se mělo týkat sloučení té hry, jak se vyvíjela do sloučení a i maličko po sloučení, je to na vás, takže budu hrozně rád za veškeré vaše dotazy. Jsem hrozně rád, že se koukáte a když z vás to bude bavit dál, tak se určitě koukejte. Čau.